Dobrý večer vám všem, vítejte u dalšího dílu z Elixu. Tak, máme před sebou nějaký konvertory, máme před sebou rodinný shledání a hádám, že se určitě ještě spousta věcí najde. Já tady využiju toho, že tady vidím nějakou manu, protože Keja bude určitě jí docela hodně chtít a já jí popravdě řečeno o tu manu nechci úplně připravit. Docela zajímavé, že tady rostou semenáčky. Zajímavé. Dobře. Nebudem to teda dát zdržovat, mimochodem hrozně moc se mi líbí tento Raldovo look. Něco mi říká, že ten asi být nikdy nebudu. A jdeme tedy za klerikama a zkusíme se přidat k jejich bojovému plánu na jeden z konvertorů. Škoda, že tyhle ty truhličky nejdou vybírat. Jo, tudy. Jinak teďko zvyklý ze Skyrimu, tak furt mám tendence mačkat Alt pro Shift, pro běh. Tak schválně, za jak dlouho to najdu. Jinak i tenhle stavlok už je docela pěkný. To se mi taky docela líbí. Teď se jenom už ta postava, už to vypadá, že konečně bude trošku použitelná. Jako paradoxně vlastně i ten útok na tu invazi nebyl tak hrozný, jak jsem se obával původně. Tam mi teda hodně pomohlo, že tam chodili jako hlídky a že jsem tam ty velký stroje, ty velký roboty zabil přímo u konvertoru, pěkně jednoho po druhým. A naštěstí to šlo mečem. Já jsem právě čekal, že mi to bude trvat hodně dlouho a že tam budou permanentně chcípat, tak jsem ani nezapnul natáčení. A když už jsem to měl hotový, tak už jsem to zase nechtěl dělat znova, už jsem měl spoustu přepsaných saveů, bohužel. Tak jo. Dobře, pokecáme s ním teda trošku víc. So, who are you? I am adjudicator. I oversee everything in the Horde. Tell me, what would you like to... Tady se radocí je povýšení. Tell me. People who are new to our ranks are welcomed as an acolyte. Acolytes can learn the art of suggestion, train and learn the fundamentals of our way. The same applies for our legates and paladins. Each new rank... Aha, zajímavé. Arvid himself left behind this knowledge, the gathering of old world knowledge and the order to further it. It has given us the machines that allow our way. It has given us the technology we need. So, as you see... What's happened? Kalan is wise. Through the prophet Arvid, he warned... He laid down the foundations for the... To Kalan, knowledge and wisdom are sacred. It... Infinite skies. A place of true... Kalan teaches us that the comet's fires will not be... If we are to save the people of this world, that we must work together, because when the next catastrophe strikes... Tell me about... Judicator Johann fell on the battlefield. May Kalan have mercy. Judicator Ulbricht is responsible for the defense of... His is the great... If you have any intelligence that might help him in his... Dobře, ale... Nebo já jsem ve špatným patře? Tyjo, ale jak se mám dostat někam jinam? Tak je to tady obrovský bludiště. Můžete něco čarovat? Jo. Jo, byl jsem ve špatným patře. Akorát je to tady vážně obrovský.
Nazar, výborně. Tohle jméno už poznávám z rozhovoru. Aha. Yes, the newcomer. Now, there is a face that shows the world as it is. Conflict, friendship, betrayal, and trust. Let me get a look at you. Whatever you have seen, you are free of it now. You've reached it. By free, you mean released, right? Not like we can never earn a profit again. Your personal riches are secondary. It is not what we strive to accomplish here. No, that's fine. That's just less competition. You strive away and... Jasně. I need to talk to you. Then talk. Tell me what you want. The clerics say that they are leading the fight against the Alps. But do you really expect you can beat them with the forces you have here in the Horde? Faith is a weapon that can achieve much. I believe in Kalan. I believe in the technology he's given us, and in the men and women who kept. We clerics were the first of the factions to rise after the ashes of the comet. And while other alliances have come and gone, we have. So, we shall continue to do so. If it is Kalan's will that we should do so. But, if you ask me if we can hold out against the Berserkers, the Outlaws, and the Alps, then I would ask who's interest. And the answer can only be the Alps. You've seen them. The converters they build on our land. The will of Kalan shall be made real. We will drive them from the converter in the north, and from the clerics shall prevail. And I hope that other factions can realize this in time. Že by ostatní frakce sloužily klerikům, to snad ne pro boha. You need to find someone to unite the factions. We must work together if we are to survive. But we must work together with Kalan to lead us all. We must find a way to persuade the other factions to agree to work with us. Then together we can I need an ambassador for this task. Someone who can take my proposals to the other factions, but to know if you are suitable for this role, I must know who you are, and I need an honor. I don't know who I am now, but I was Jax, an Alp commander. And you walk in here and confess that? Since when do Alps come to talk? Are you lying? Or are you here to kill me? Draw your weapon here, and this cathedral will be a grave to both of us. I'm not here to kill you. I was Jax. Now, I'm trying to find out. Then, you have renounced the hybrid and joined the free people? I am free from Elix. I'm exiled from the ice pack. I was betrayed, and now I'm being hunted by... So you are here seeking protection? To save your own skin? Or have you really escaped the Elix and seen the life there is outside Zekor? Commander Jax, the Alb, standing here. That is not something I would have believed. Yet, here you stand. I was a wanderer. Now, I seek a cause. Well, whoever you were shouldn't matter. The present, Kalan says the past, is there to teach us, not judge us. Renounce your past, and you can... That will take courage. And in these bleak days, courage is vital if we are to save this world. But... You must have questions. Ask, and may Kalan bring you enlightenment. Teďko jsem opravdu rád, že jsem se k těm klerikům nepřidal, protože tyhle si keci a vymílání mozků, to bych opravdu asi nedal. Ale teda všichni mají svý, ale tohle je na mě moc. Dobře. Will you wait for... The converter has to be taken out of operation. It is the... And the longer they sit there, we need to attack the converter, but it will take, and that will cost us in lives and material. Are the Alps still attacking the? It has been some time since their last major assault, but I'm sure you know that already, Commander Jax. The attacks we suffered too many brave souls. Souls who would have been the death of Judicator York, but for the price that was paid, there was one exacted, and the Alps. Well, that is my hope. They could simply be massing for a bigger assault. We've had time to retrain, regroup. So, if you are here working for the Alps, you'll see nothing that's not known already. And we know that the Alps have used the time to entrench themselves deeper at that damned converter of...
Perhaps securing that was the extent of their plans, or perhaps they're just waiting for us to attack it. What do you know about the Alp forces? The most recent information I have is that Commander Yurik has 3 garrisons supported. Then I can only hope they haven't brought up any more reinforcements. What? Surely they get stronger. The answer to that should be obvious when you walk around the Hort. While our production lines are made up for our losses in fighting machines, they can't do the same with... And the death of Judicator Johann has the shortage of a commander. Yes, yeah, I've seen that boy. What about you? Can you lead the attack? No. That is far from my skill set. Logistics, defense, and interpreting Kalan's commandments are where my strengths lie. What about you? You've seen the world. You must understand something of the Alps. I don't know. My memories of those times are only fragments. No? Well, or do you have another reason for not wanting to be considered? If that is so important, why entrust it to someone who has just walked in through... I trust my faith, and there is something about you that tells me you have a part to play in all that will come. Will you go out as an ambassador to the free people? Speak to those who lead the other factions. Find me someone with experience, someone independent, someone who can lead. That in itself... I will... Good. This commander will be a symbol of the... Be they separatist, berserker, or outlaw. Find someone with experience of leading troops in battle. Someone willing to risk the... Someone willing to lead from the front by example. You sound like you really believe we will find someone up. Faith and necessity, some... You should ask the leaders of the other factions if they will... May Kalan and good fortune be... Jinak obávám se, že jsem asi možná omylem překlik jednu vzpomínku. Ty už je takových popelníků. A, takže klerici zjevně kouří. A, lektvar, škoda. Tak, půjde se jde zpátky dolů. Dobře, tohle by bylo nadlouho, teď se teda portnu pryč. Tak, a potřebujem... Rizí polní velitel, to je ono. Tak, máme tady několik možností, jak vidno. Jo. Takže Sesták nebo Thorald nebo Rangar. OK. No, teoreticky bych se měl jako první obrátit na Rangara, že jo, to je můj velící. Takže skočíme za Rangarem jako prvním. Toho ziskuchtivýho psance si necháme až naposled, pokud teda za něj budu muset jít, jakože doufám, že ne, já toho týpka fakt jako moc nemám rád. Teda ne kvůli tomu, že má rád prachy, ale kvůli tomu, že je takový, jaký je. Mě někoho trošku připomíná, ale teďka nevím, jestli to bylo. To bylo asi z Ryznu jedničky, jak se jmenoval ten vůdce těch banditů v bažinách. No. Už je to dlouho, už jsem to zapomněl. Takhle, já a moje paměť na jména, která prakticky neexistuje, kdybyste viděli, kolik já tady mám vedle sebe u kompu poznámek, abych prostě když tak jako jenom kouknul. Pak samozřejmě nemůžu najít ten správný papírek. A vypadá to, že se asi něco stane, protože už se teda čítá docela dlouho. Tak, křoup, křoup. Oj, co máš za zbraň? Ukaž to, ukaž to, ukaž to. Ukaž to. Oh. To vypadá dobře. Ledově očarované, ale no tak. Hro, načti se. Tak jo, jdem za Rengarem. Jak jsem na tom vůbec teďko s levelama? 24, výborně. Počkat, a já jsem... Já potřeboval ještě něco potom, aby jsem si vylepšil meč, takže na to se potom podíváme.
Ale je mi divný, proč nemůžu upgradeovat ten luk. Tak. You met him. Well, then you are truly honored. He might not be a man of many. If he didn't wish to talk, it is because of the work he is undertaking. You must judge the man by his achievements. And he has completed his retreat. I am certain you will understand. Yes, yeah. Judicator Ulbricht is looking for an experienced field commander. We don't have enough good people ourselves without supplying them to fight for the clerics. Ulbricht will have to risk his own people. Škoda. Tak, za pokus to stálo. Stop using that here. This is no place for technology. Jako sesta taky není zrovna týpek, který bych chtěl. Poutník teda asi nepůjde, ale zkusíme to. From these ruins, but you have to search for stuff. Tak, a jakmile se dostanu do tábora středu, tak si zase vemu Kejvu zpátky, protože já nevím, mě to Ray, on je fajn, je to kámoš. Je to takový fajn buddy, ale Keja je Keja. Nehledě na to, že s ním máme tak trošku rozjetý testování vztahu. Tak. Judicator Ulbricht is looking for an experience. If I could spare someone, then I would have sent them already. Jo, to jsem přesně čekal. Tak jo, takže tábor středu. Už si konečně aspoň pamatuju, jak se ten tábor jmenuje. Což je docela s podivem. Protože vlastně původní název, pod kterým já jsem to slyšel, je počátek. Tak, a na ten meč potřebujem... Ukažte to. Co potřebujeme na meč? A když ho chci vylepšit na dvojku, nope. Potřebujeme 4 síly. 4 síly. To by neměl být žádný problém. A dá mi to o 72 zranění. 55 o 22. Wow. Tak jo. Zpět. Tohle. A 4 síly. Tak to si ještě hod počkám. Každopádně, potom si to přijmem. A já jsem si myslel, že... já jsem zapomněl, že to funguje takhle blbě. Škoda. Takže ještě jeden level. Tak, Ray. Ty tady pěkně zůstaň. Kejo, kde pak tě mám? Tak jo. Kde máme Keju? A no tak holka. Bírovej, mě tak napadá. Já jsem si vlastně... zvednou obratnost kvůli... kvůli tomu meči, mám takový pocit. Ale to znamená, že já bych měl mít možná i dost obratnosti na ten luk, nebo ne? Střelný, válečnický... No jasně. Herbert, broadcasting from the orbit to bring a warning to all free people out there. Stay safe in the wilderness. Třeba na to 4 kosti. Jo, hele, prdlejs. Obratnost vlastně. A ty ještě hodně. Tak nic, škoda.
Ale mrzí mě, že ten pěstitelský luk, že nejde vylepšit. Že nejde upravit. To je velká škoda. Dobře, já teďko ale hledám Keju. Aha, nazar Keju, ahoj. No. I can understand that. You can only survive on Magellan if you're strong enough. Yes. You have to choose your friends, and not just for the sake of survival. So it seems. And believing in someone, that makes you want. I suppose that depends. Yeah, but it's not all. Why? You understand. Hmm. We are right here for. I'm glad you see it that way. Yes. Listen, we should talk about it alone. Uninterrupted would be better. Yes. Hmm. OK. Hele, tak to vypadá zajímavě. Aspoň už vím, proč je tu ta věž. When we met, I thought, well, I didn't know what to think of you. A chancer, someone else out for what they could get, but here we are. Yes. Here we are. What's so special about here? It's not here, not physically here, it's where we are. Two of us, our feelings? Yes, we are closer than I thought we'd be. Don't worry, you're not doing too badly for an Alb. You'll get there. Neke. Akorát mi neříkejte, že na to budu muset dát rodinný zámek. Zatím teda ne, zatím je to dobrý. OK, jak jsme na tom? Stále málo. Stále málo. Jepluško, já potřebuju kluč. Já už potřebuju pět. Ten masakr tohle. OK. Kejo, pročkej, ale já jsem chtěl, aby jsi šla se mnou. Zajímavé bylo, že jsme byli na věži a probral jsem se u svý postele, ale jako v pořádku, dobrý, nemám problém. Jako na Alba, chlapek hora, který prostě tady likviduje všechno možný úplně v klidu. A že by přeci jenom měl v hlavě někde něco trošku ještě jinýho. Tak jo, kde se vyskytuješ zase? Neříkej mi, že jsi zase na té věži. This is me, Herbert, speaking the truth. Bringing a warning to all three people out there. Šperháky. Šperháky jsou dobré, Vana by se taky hodila. Klidně i s Kajou. Kde je ta holka? Tam mi stejně řekněte, že může být takový problém v takovýhle osadě. Mini osadě. Najít jedno NPC. No co už, Ray, pojď. Já ji to jsem nechtěl. Okay. Tak. No jo. Nevadí ho, teda skočíme zase s Takem. Já si myslím, že ten se toho klidně ujme, protože ten u toho konvertoru vlastně ten tam nemá co jiného moc pohledávat. A hlavně je to blízko od teleportu a jak těm viděděncům vážně jako nechci. Jako fakt ne. Nehledě na to, že to nejsou zrovna lidi, kterým bych tak nějak věřil. Dobrý večer, ahoj. Nazar se staku. Tak jo, tohle bude na dlouho. I knew he must have a plan.
The question is, whatever he says about his motives, I find it hard to believe that. I think we will need to watch. Which one of you convinced Wardak to join your cause? No one did. I hope that you too can see the strength of our cause. But perhaps your father can convince you. He has been waiting to speak to you since you arrived in Abessa. Okay. The pilgrim Thorold is... Then there is another who will fight to take control of Zaykor. I don't think Thorold has any interest in taking the throne in the Ice Palace. He's seeking to defend Edain. The Berserkers have their own plans for Magellan. Their goals will always be a threat to ours. Never forget that all the free people have their own agendas. As do you. Yes, but mine is clear. As are the results of my actions. Offer people power, and they will take it. That includes... Jo, já bych s tím neměl problém. Judicator Olbricht is looking for an experience. No. My place is here. This role is not... Ale no tak... Já na tebe docela sázel, já za ním nechci. Já za ním tak hrozně moc nechci. Hajzlík jeden. Jako tak se mu absolutně nedá věřit. That town where the Duke lives. Serious man, the Duke. Tohle je velká chyba. Takže radši safe. Judic. What? Am I supposed to give up Tavar and become some... Even if this isn't some form of trap, you can't really... Let the clerics and the elves kill each other. Prophet lies. You sound like Nasty. She says things like that when she's drunk. She used to be an idealist. Time in the desert, leading troop. You ask her. Nothing is free. No one is free. There is... Aha. Dobře. Takže aspoň tady máme nějakou stopu, aspoň že to není on. Jej, to mám docela... To se mi ulevilo. Tupla. Není to nikdo dole, že ne? Oh, what's that? What the fuck do you want? Tak. Opět už to je rodině nepřátelské video. Ach jo. Fuck off. I really don't like small talk. So tell me what you want. Tohle mě na téhle hře ale opravdu vadí. Jakože opravdu. Jako když se vemu, tohle hra je pěkně udělaná. Pro docela dobře hratelná i prostě pro mladší lidi, jako vodost mladší lidi. A oni to prostě takhle zlikvidují takovýmhle slovníkem. To mi opravdu vadí, jako fakt že jo. Jestli si myslíš, že tím prostě udělají to, že jsou drsný, ne, jsou jako já prostě ubohý. Nic víc. You really want to know who I am? You really want tough shit. I was hoping you... Maybe. Listen, I meet a dickhead a day who tried... So unless you've got some real business, or unless my brother the Duke's... Sure. I've heard about what you've been doing here. You've blown into Tavar and stirred things up. You're making enemies here. You know that? Yeah. Yet here you are, already get... Question is, are you going to stay and help build things here in the fort? If you want me to... You've got a whole lot of mouth. We're going on a little trip. Then, we'll find... When... This is the way you prove to me you're ready to stay. And that it's worth the Duke keeping you on. This is the time to prove it. Okay? Toto jsem nějak nepochopil. Okay. I'll see you outside. Ah...
Jako vážně mám z toho chutit vlastně rozhovor vystřihnout, akorát, že to udělat nemůžu, protože by to nebyla zase souvislost. So, friend, as you can see, that area over there is infested by large ugly creatures with a taste for human flesh. What you have to do now is simple. Go there and kill them. Think you can handle that? Yeah, I can handle that. Taky si myslím. Okay, so stop talking about it. Tak, určitě safe. Nazdar. Můžeme někdo říct, proč tady po nich mlátí plamenometem. Dobře. Žádný plamenomet, žádný plamenomet. Žádný plamenomet. Tak. No jo. Já vím, šlo by to jednodušeji, ale... Tohle se mi zdá jednoduchý dost. Co, ještě je tu někde jedna? No není. Já myslím, že splněno. Did I pass your test? That's a start. Come and see me when you've recovered. Maybe Tavar does have a use for you. We'll soon find. To je potvora. To je taková potvora. Jsme na tom tady ještě málo. Ještě mi chybí kousek, aby jsem se stal paladě, nepotřebuji víc expů. Tak jo. Hádám, že ona bude zase někde u sebe. Takže tam asi rovno skočíme. Jo jo jo, jasný, ještě se tady vymotat. A kdyby aspoň se nechovala takhle. Tak, já už jsem se stihl ztratit. Počkat silo, tady za silem. Stánek. Ježíš, kde je ta holka? Tady. Tak, safe a jdeme dál. A počkat, mám nové zprávy Signadonu. The clerics are planning a big offense. So, we're gonna finish my business, and until then, I don't care what the clerics are doing. Okay. I'll show you when. We? Does that scare you? Come on. Ne, nebojím. Já ji teda nechci nechávat moc mluvit, protože kdo ví, co zase vypustí z úst. Ouch. Hlavně žádný raketomet. El Colosado, the terror of our runners. We've sent several teams to find him and kill him. And obviously, they lost. Yeah, most of our guys just run from it. Piss ants. What makes him so dangerous isn't just his strength, it's how clever he is when fighting. So be careful, and give him everything you've got. You want to go down there now? Yeah, you and me. We go down there together, we fight together, we stick together. Let's see if you've got the legs. OK. That fucking brute is looking for trouble. Tak, já se tady zbavím těma z těch potůrek. Tak to se nemělo stát. No, hlavně, že to mám uložený. Každopádně. Ejo, dobře. Takže, stejný styl boje jako s Kyklopem.
což není tak hrozný popravdě. Já bych tady asi možná první pobyl ty tyhle potvůrky. Kterým teda zjevně nic moc nedělám. Takže takhle taky ne. Tak, klasicky hod na blízko. Co se dá dělat? Asi vneme se to v nějaký lepší moment. Holka, ty nemáš trysky? Ty jsi amatérka. Auč. Žádný takový. Výborně. Takže trošku se tady dojíme. Safe. A jdeme na to. Nope, pryč. Pryč. Já jsem opravdu couval. Přísahám, že jsem couval, že jsme ty čudlíky mačkám. Já jsem se odrolovat pryč. Pryč. Stamina. Pryč. Uteč. Tak, El Colossal mrtvý, výtečně. Safe. Tak, máme nějaký zuby, nějaký pracky a podobné blbosti. Jo, to nebylo tak hrozný. Tak, tohle máme zabitý, tady vidím nějaký kytičky. Jako jo, tohle zbraň už je konečně dobrá. Spousta mrtvolek, spousta masa, yes. No, ono bude asi lidský, ale budem dělat, že jsem nic neviděl, jo? Prostě je to maso. Taky Elix tam ty boty, to si děláte srandu. Aspoň, že své oběti předtím zuje, než je sní. To by jinak bylo velmi nechutné. El Colosado. That thing was killing. Why couldn't they take care of it? You sound like William. Runners might be expendable. But we can't make a profit without fucking William. If it's not shards lying on the sand, he can't understand the true worth of. Tak, co teď? We didn't need. That thing could have killed. But it didn't. So. Is killing creatures all we're going to do? There are more challenges out there. We'll find them. We. You are talking about profit here. Because challenge and pro. But, okay. If you find me a good enough challenge, something to really shake shit up. How about taking the fight to the Albal Exeters in Zaykor? Fight the leader of the. Well, that certainly is it. It's also suicide without. But, if you come to me with a plan, sure. Novida. The adjudicator Ulbricht is planning a. Good. Then the clerics and the Albs can take care of each other. It's the clerics' damn fault we have. Ulbricht needs a field com. I think you should take. Me? Why would I help the clear? And with Ignadon gone. Idan. They hate the Berserker. Do you really believe in all this shit? Causes don't get you anywhere. Albs want all the Elix. Be it in Ignadon, Idan. And you think fighting a battle in Ignadon for the clerics will help? And what difference am I supposed. You captured the fort, didn't you? And you want a new challenge. Destroying the Albs converter. And this cleric is so desperate, he'll ask an outlaw. Jo, to je. He needs an experienced commander who can help bring the free people together. Well, if it's desperate times, that's. You're sure. I took the fort, I planned it, I led it. What have I done since?
So sure, whatever. Let's go and fuck up some. Teda osobně bych byl radši někoho jiného, ideálně Rengara. Good. They know my history. They know yes. I can lead. I'm ready to deal with any troll shit they think about me. A vzpomínka, a pak si vylepšíme zbraň. A chem-dealing outlaw who kills clerics and doesn't believe in Kalan? You think they can deal with that? Then, I'll leave for the Hort and talk to this Ulbricht. You better not be troll shitting me about this. Tak vzpomínka to teda zjevně nebyla, ale nevadí. Tak, já se vrhnu... Kde tam máme ten tábor středu? Já slepoň malý, tady. O, cestující obchodník, hustý. Ten tady určitě úplně nechcem. Ale, co určitě chci, vylepšit si ten meč. To určitě chci. To bude poměrně vítaná pomoc. Já teda na boj na dálku, jak jste už jako dávno pochopili, fakt nejsem. Takže síla. X. Escape. A run. Kejo, kde patě máme? Jsi tady někde? Falko. A, nazdar. Tak, výborně. Takže kejde se mnou. Já jsem za ně zase o něco trošku spokojenější, takže vylepšení. Už na to máme, plus 17. Vyrobit. Hahaha. Počkat, já ho můžu znovu očarovat? Jo. Takže 7 čelistí. Ideálně 7 čelistí. Chytinová zbroj vnitřnosti. Ale rádio hraje dobře. Tak, pojď. Co máš? Co máš? Ukaž mi to. Vnitřnosti. Yes. Má je. A stačí mi jich pouhých 7. K mé spokojenosti. Escape. X. Tak. Hahaha. Bude konečně ohnivý meč. Oheň já rád. Oheň já moc rád. Takže vylepšit, ohnivej. Ne, to jsou čelisti. Já jsem takovej blbec. Čelisti, čelisti, čelisti. Nope. Tohle se může stát jenom mně. Dobře, ale když měl tamto, bude mít i ty čelisti. Čelisti, yes. OK. Potvrdit. Já vím, sice to stojí nějaký prachy, když teď mu teďko docela... 4000. Jak to, že jsou tak drahý? Dobře, já se pak ještě prodám. Dobře, tak jo. Vylepšit. Oh yeah. Oh yeah. Takže, 72, obou ruka, ohnivá. Suproš. Rovnou prodat. Mám tady u sebe spoustu blbostí, které už vážně nechci. Tak.
Tyhle plamenomety, hele, on je to vážně k ničemu, takže já to používat vůbec prostě nebudu. Granát si nechám, válečnický luk taky, štít asi nepotřebujem. Zbroje ty teda tahám. A tady, co z toho nepotřebujem? Vodu, víno, maso, to si všechno nechám, lektvary. Dávka mentální energie, to je pro kleriky, ta se mě vůbec netýká. Manový bylinky si necháme taky, ilix taky. Věčnosti teda nepotřebujem. Tak to, že mám 2000. Jak to, že mám tak málo? Dobře, žihadlo, pracky, zuby, kosti, spousta šrotu, to mám vlastně ještě, jak jsem tam zabíjel, tam ty blbosti. Kupka zlata, kousek síry, to už teďko taky potřebovat nebudem. Orčíkový pochodně taky nepotřebujem, lékárničky pryč, lampy, nože, kalich, dva kartony cigaret. Energetické články taky už nepotřebujem. Palivo taky nepotřebujem. Tak jo, 4000. Je počkat, aha, to je vlastně kolik mám v banku. Jasný. Ne, 4000. To jsou ty čelisti a tyhle ty věci tak šíleně drahý. To snad není možný. Dobrý, každopádně já budu chtít ještě nějakou odolnost. Takže to si takhle použijem. Dobře, tak hodím ještě jednu do hostivosti, ať to mám tady vyčerpaný. Dva bodíky, proti tady zatím nemám nic. Co by se mi mohlo hodit? Šestý smysl? No to nemám. Odhalí teleporty na mapě, to by se taky docela hodilo. No, tady už s tím nic moc nevymyslím. Dobře. Tak, ona teda šla za... Já to tady mám odhalený. Do toho hortu. Což znamená, že... Tenhle quest. Jasný. Dobře. Já si tam portnu, doběhnu se tam teda mimo záběr, jenom tam doběhnu a další díl začneme vlastně pokecem tam s ním. Takže jo, takže pokud se pokud se video líbilo, tak určitě dejte palec nahoru, pokud nemáte ty odběr, určitě pište komentáře a někdy příště.